Zdar, vítám vás u nového videa a jdu do opuštěných lázní. Tyhle lázně jsou tady hodně známý v okolí. Možná je bude znát i někdo z vás takhle. Každopádně je velká zima. Jsem takhle tady prostě na cestičce. Volím jenom louky, les. Asi nemám k tomu úplně co říct. Jsou to prostě lázně. Nemá to nějakou temnou historii, nebo jsem si to aspoň teda nedočetl. A měly by tam být teda dvě budovy, jedna hlavní a jedna taková menší. Ta hlavní nevím úplně co je, ale je to s tím nějakým způsobem spojený. A pak je tam jedna menší a to jsou ty lázně konkrétně. Do těch lázní bych se dostat měl, ale do té hlavní budovy nevím. Jo, nechci slibovat. Každopádně nebudu to prodlužovat. A uvidíme se tam. Každopádně moje cesta sem trvala nějakých asi 40 minut, když počítám i cestu přes Prahu. Potom jsem šel ty vole ještě půl hodiny pěšky, jo, v té zimě. Takže doufám, že to oceníte sdílením anebo lajkem. Napište komentář, pomůže to algoritmu. Už se nacházím u toho. Tohle jsou ty lázně, jo. A ta další, ta hlavní budova, ta by měla být někde tam vzadu, to pak musím najít, jo. Takže nejdříve vlezu sem a potom zkusím najít tu hlavní budovu. Jinak ochranné rukavice jsou samozřejmostí. Tak a vlezeme teda asi nejspíš takhle sem, prolezeme to tady. A pak já nevím, jak to bude vést, no prostě. Teďka jsem tady za to zakop, jsem malem hodil hubu. Vidíte? Stačí, abyste se jednou nepodívali pod nohy a můžete dopadnout špatně. Se půjdu takhle tam, ale jako to nějak prolezu. Jinak jako vůbec nemám tušení, jako nějaký stopy tady jsou, no. Vezmu si radši do ruky baterku. Že ona tam stejně asi bude tma. To uvidíme, no. Jestli tam bude nějaká společnost uvnitř. No to není úplně dobrý, já se budu takhle upozorňovat. Ale to je fuk. Tady nic není. Já tady tu baterku nemám, nemám tam čerstvý baterky, jo, v tom. Ale mělo by to svítit, mělo by to svítit dodatečně. Tady mám odpadky, jako stůl, nějaký poličky, no. Jdeme dál, nebudeme se nějak zdržovat. Nic není, tady asi byly záchody. Nejdřív sem. Tady se někdo spal, no. Ještě voda takhle.
Jo, tak tady vím, kde jsme. Tak tady 7 palety. Tam je vlastně vchod a to je vlastně jakoby zadní východ. Tam jsem točil předtím jakoby nějaký záběry, který jste viděli na začátku. Takže... to asi... No, tudy to je debilní, zkusím to projít tam tudy. A uvidíme. Tady já se nedostanu. Takže... No, tak já to prolezu tam tudy, no. Připadá, jako kdyby to tady někdo takhle schválně zabednil. Nic není. No tady bylo, ale to někdo zadělal. Nejdřív prolezu tady, pak půjdu tam. Jo, hezky. Tak nějaký vybavení tady přece jenom je. Tam asi když nepůjdu, to nemá smysl. To je komplikovaně. No, tak tady to máme prolezlý. Ještě vlastně zbývá tamhleto, pokud se tam teda dá dostat. Asi, myslím si, že to bude průchozí tam tou cestou, tam těma dveřma zádu. A pak teda ještě ta hlavní budova, říkám to, nevím, kde přesně je. No, někde tady, ale budeme to muset najít. Já si tady udělat nějaký fotky a za chvilku se zase ozvu. Ale tak jsem teďka zjistil, že tady tyhle ty dveře jsou slepý, je tam jenom jedna místnost, takhle za rohem, tam jsou hajzly. Strašně to tam smrdí chcenkama. A já jsem byl tamhle vzadu, udělal jsem nějaký fotky. Takhle ještě vypadá ten hořešek tady, takhle. Takže průchozí to není, tudy, ale budu teda muset vyjít ven a muset najít vchod někde tam vzadu, budu muset. Takže... ještě fotím tady tohleto a jdu dál. No hele, tak se sem asi nedostanu do té druhé části, protože tady jsou mříže, tamhle jsou mříže a vlastně tady podél toho, podél té cesty, tady to je jako zadělaný, tamhle taky, a tam vzadu jsou taky prostě všude mříže, jo, nebo je tam prostě mé okno, ale zatím jsou taky mříže, jo, takže
tudy to prostě reálně není možný, jo. Takže to zkusím ještě takhle obejít a zkusím, jestli třeba tam vzadu nebude nějaký zadní vchod nebo něco. A tak jsem to obešel a myslím, že tamhle je vstup. Jo, tam jdou nějaký lidi, takže nechci to zkoušet před nimi, ale každopádně takhle to vypadá takhle ze zádu. Vlastně v tamhle té části jsem byl předtím. Teďka zkontroluji tady tohleto a tamhle naproti je hnedka ta hlavní budova, o které jsem mluvil. Ale říkám, tam se nejspíš nedostanu, ale uvidíme. Každopádně jdu to tady ještě jako nějak omrknout. Případně zkusím tamhleto. Mám pocit, že se tam dá jít, jo, tím vchodem, ale nejsem si jistý. Tak tady je to taky všude zadělaný. Tady jsou dokonce i pásky městské policie. Jako tady to vypadá zajímavěji, no. Tady to vypadá o dost zajímavěji, no. Tady jsme byli. Potřebujeme sem a sem. Jdu zkusit teda tam ten vchod a tam je ta hlavní budova, která vypadá sakra dobře, ale nevím, no, nevěřím, že se tam dostaneme. Tak jsem tady u toho, jak jsem si myslel, že se dá projít dovnitř. Vstup dovnitř je, ale jenom do takové místnosti. Takže obávám se, že tady do této části se asi s největší pravděpodobností bohužel nedostanu. Ale natočím vám to aspoň takhle přes ty mříže, no. A tak já jsem tady u těch oken našel takhle koule škvíru, ale to bohužel taky není průchozí. Ale jako bude to dobře, no. Jsou tam nějaký věci, židle. Jsem se ještě trošku takhle vrátil, jsem byl tamhle. Jsem chtěl natočit takhle tu recepci, nebo co to je. Sakra, to mě štve, no. No a jsme zase tady, no. No takhle tady, tam nic není. Šlo by to možná jak vyšplát takhle tudy a prolíst tam takhle, tam hoříškem, ale nebo to, že mě se to fakt jako nechce, jo, protože v té zimě a to všechno hlavně je to rezavý. A i když mám rukavice, jo, může se prostě cokoliv stát, můžu se fakt nějak blbě drápnout kdekoliv. Nechce se mi to riskovat. A hlavně nevím, jestli tam nahoře to taky není třeba někde zadělaný, jo. Každopádně, jako ty vole, no, čumte na to. Není divu, no, že tady to je takový zachovalejší, protože je to prostě zabezpečený, no. Aspoň tak, jo. No, jdu ještě zkusit tu protější budovu a uvidíme. OK, hele, tak jsem u té hlavní budovy, jsem teda vzadu a bohužel všude jsou mříže, jo. Bohužel, jo, tady jsou takhle záclony ještě. Takže je to strašně velká škoda, no, tam jenom ještě sklo. Díval jsem tady skrz okno i nějaký gauč. No já vám to natočím aspoň zase nějak přes ty skla. Přes ty okna. A tam je nějaký ten. Já vám to ukážu aspoň nějak přes ty okna, no. Aspoň nějak jak se dá. A strašně mě to mrzí, no. Podívejte se na to. Má takhle dveře ještě. Kam je vstup ještě dovnitř, sice už jezdí auta, ale ne, no, nejdu dovnitř, takže co. No, podívejte se na to prostě. Tam a taky ještě. No to mohlo být sakra zajímavý, no. A já jsem počítal, že to bude zachovalější, ale než jako tamto, ale počítal jsem s tím, že se sem na 90% nedostanu, no.
moc neuvidíte. A tady je jako záclona. Jsou dveře, no, špatně vidět. No, a těžko říct, jak to prostě vypadá v těch horních patrech, no. Škoda, škoda. Ještě takhle tady, takovýhle záběr. A tamhle teďka jdou. Se mi to moc jako nezaostřilo, ale teďka jsou tamhle měšťáci a zastavili. Zastavili. Tady jdou zase dál. OK, tak jsem na konci tohohle videa. Pokud se vám to líbilo, tak tady zanechte like. Budu rád, když to budete sdílet a napište taky nějaký hezký komentář. Každopádně tady je teda ta budova, ve které jsem byl jenom částečně, protože ta druhá část byla prostě zadělaná těma mřížema, takže to prostě nešlo se tam dostat. Tam je naproti ta hlavní budova, do které se nedalo dostat vůbec, s čímž jsem ale počítal, takže to není zase takový zklamání. Na druhou stranu, když jsem pak viděl přes ty okna, co tam všechno je, jak to tam vypadá, tak mi to sralo. Ale aspoň se vám to teda natočil takhle přes ty okna, něco málo, no a tak no. Za týden vyrážíme do Maďarska, takže pokud nám to vyjde, doufám, že jako aspoň nějaká lokace z těch pěti, nebo kolik jich tam máme, že vyjde, tak se můžete těšit na videa z Maďarska. A chtěl bych vám taky poděkovat za velký hype na minulém videu z Klánovického lesa. Dobře se to hypili a děkuju vám za podporu. No a nabíhejte ke mně na Instagram, tam budou fotky odsaď. A samozřejmě tam budou i nějaký příspěvky právě z Maďarska. Takže tak. No, to už je ale opravdu všechno. Díky za podporu, mějte se a čau.